Ahoj. Našenou. Ahoj znova. Připravil číslo naši Lachtánku. Má 3 roky a my spolu cvičíme zatím 1,5 roku. Pracovním názvem Pičkutek. Pojď, Pičkutku! Pičkutku, to jsou lidi. To jsou lidi. Tak běž, uvolni se, uvolni se. Pičkutku, udělej fantáku. Tak, je šikovnej. Šikovnej. A pojď na kozičku, pojď na kozičku. Klaudíš na kozičku. Tak si to ufral pěkně, jak potřebuješ. No. Tohle je Lachtán Valšovský. A je moc hodnej, no jo. Hodnej. A vodičky. Lachtán Valšovský plave rychlostí 25 až 30 km za hodinu. A za ten 1,5 roku jsme se spolu naučili spoustu gest. Třeba zlýho žraloka. A udělej hodného žraloka. Tak je šikovnej, pojď papěrčku. Krvíme ho každý den. Zežere 3 až 5 kilo, jo? A taky jsme ho naučili další věci, třeba pláce. Pičkutku, takový to jednoduchý, máváme. Šikovnej, no jo, šikula, šikovnej. Potom jsme se naučili, Pičkutku, startujeme auto. Řídíme. Teď tam dáme jedničku. Dáme tam dvojku. Pičkutku, zapneme si rádio. No jo, šikula. A teď, Pičkutku, bouráme. Stydíme se za bouračku. Moc se stydíme za bouračku. Tak, šikovné. No, pojď na kotičku, hobíky. Jako každý tak, má rád hraní s bičem. Mám tady asistentku. Asistentku Kájo. Tady je, pojď mi prosím tě podržet mikrofon. A teď tady máme číslo, které jsme spolu trénovali 1,5 roku. Tohle číslo je hodně... Pičkutku, co se děje? Nám se někdo líbí? Kdo pak to je? Jo, děkuji. A pozor, tohle je vážný. Když už Pičkutek za někým plave, tak je to hodně zamilovaný. Pičkutku, kdo to je? Pozveme paní sem za námi. Pojďme jí sem za námi. Pojďte. No, ono to jinak nejde, prosím. Jak se jmenujete? Věra. Výborně, Věruško. Tady prosím, jo. Pičkutku, to je ona. Tohle paní se nám líbí. A dáme jí pusinku. Máme pusinku? Velkou pusinku? No, zatím ukážeme malou pusinku.
To byla malá pusíka. Tak jo, piškutku, a paní se nám líbí teda, jo? Dáme paní pusíku, co, velkou pusíku? Ne, jako tohle už je jako hodně vážný, jo? Já jsem s tím nepočítal. On totiž piškutek strašně rád plave. Tak jsem si tady nachystal plavečky. Tady paní, prosím. Piškutku, a máme moc rádi paní? Tak dáme i oblíbený spodeček. Tak prosím, paní, tam jsou kabinky, jo? Ještě se převlíc a my pro vás potom přijdeme. Tak a teď vám ukážeme to číslo, jo? Trénovali jsme to půl roku. A ono jako lachta, co to málo kdy naučí. Piškutku? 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 Tak nic, tak zase říct ahoj!